to rozdělává. Teda, vy máte dárku letos. Co máš ty, René? Povídej. Co to je? Co to je? Motorka. Motorka? Mamka dostala hasičské auto. To je taky tvoje není? Jo. A čeho položit na zem? To jsou světla. A Renečku, ukáž, co dostal ještě na kameru. Pojď. Co jsi ještě dostal? No ještě něco jiného ukáž. Tak Dani, jako ty ukáž na kameru, co jsi dostala. Já dostala krásný náramek. Prstýnek. Řetízek. To je krásné. Nevím, jestli jsem byla tak hodná. Ukáž, co jsi dostala, René, ukáž. Co to je? Dej si do krabičky. Mimoni. Dělám taky postavičky, tak to pak rozděláme, jo? Mamka ti pomůže. A ty dostala co, Daniel? Ukáž něco. Ty jo, co to je? Viničku, tak pojď za mnou. Pojď, ty to rozdělám. A ty máš balíček. To jsou brusle. Tak to budeme brusit spolu. Jo? No, ale počítáme, že tam tady parkety. Ty máš sílu. Takový krásný štěstí dostala. A je to. Tak.